Na Marsu konečně uspěli roboti v dobývání šutrů. Až na podruhé. Protože Perseverance předtím neumí používat vrtačku. Teda umí použít vrtačku, ale tak nějak jako použila ji trošku blbě. A když zavrtala do předchozího šutru, který tady vidíte na svých obrazovkách, tak sice to vyvrtala dobře, ale neodebrala jediný vzorek do svých kapsliček, takže vlastně, protože cílem není ukázat, že umíme vrtat do šutru, cílem je odebrat vzorky. Jako to vrtání zase jde. Ale Ona umí vrtat, že jo. Já bych jí nekřivdil. Ona to umí, jenom prostě vrtala do špatného, no to se stane. No a vlastně vrtala do špatného, protože ten první kámen, očekávalo se, že ty debris, jak se jmenuje český debris, ježiši, vždycky zapomenu ty slova. Ano, prostě vyvrtaný bordel. Byl moc sypký, takže ho nedokázala nabrat a samozřejmě NASA teda změnili postupy. Předpokládám, změnili postupy s tím, že to víc dáli nebo potrali lopatku nebo nějaký takový velmi sofistikovaný. Vrtali do tvrdšího, úplně. Jako tím to vyřešili. Že ne, ano, tam jako u toho prvního byl ten problém, že já to shrnu takhle. Když jako chceme vrtat díru na cizí planetě, tak vy jako máte omezené možnosti, jak jako odhadovat, jaký ten materiál má vlastnosti, protože dokud tam vyloženě jako nepřijdete a nevezmete si nějaký vzorek, který prozkoumáte, nebo do toho sami kopnete botou, tak nevíte, jako můžete jako odhadovat samozřejmě velice dobře, podle různých fotek a tak dále, nějakých třeba chemických skenů a tak dále, to jako můžete, a nicméně ty predikce nikdy nebudou tak přesný, jako když ten shooter prostě zvednete do ruky a podíváte se na něj, třeba s ním zaklepete vojnej. Jo, znáte to, protože ty klasické věci, vědátorský experimenty. Ne, ale takže je těžký odhadnout ten materiál. A takže se předpokládalo s něčím, na to se nastavil vrták a hold, bohužel ten materiál byl sypčí, než se čekalo po vrtání, takže vlastně proto ten odběr toho vzorku selhal a proto se vybral jako vlastně druhej náhradní vzorek, se vybral teda jiný kámen, který se teda předpokládal, že by měl být tvrdší a tudíž by se nemělo tolik drolit a tudíž by se ten vzorek mělo podařit odebrat a skutečně se podařilo, takže jej, vyvrtali jsme díru na Marsu, máme vzorek a sonda ho teď poctivě vykadí za sebe a no vidíš, na to jsem se ti chtěl zrovna zeptat. A co vlastně o tom vzorku zjistili? Protože Perseverance je určitě nabušená analyzační technologií, spektroskopy jsou zajisté nažavené a můžeme do příštího týdne očekávat výsledky. No jistě, až na to, že ne. Máme to nahraný, můžeme se na to podívat a můžeme se to pouštět do kola, což je super. A nicméně, pardon za ukradení vtipu, ale ne, jak je to nastavené, jak to funguje, je, že tato sonda má vlastně, myslím, že má 40 kontejnerů plus minus pár, nevím přesný číslo, a má asi zhruba 40 kontejnerů právě na tyhle ty odebrané vzorky, s tím, že ta sonda má vlastně, ona přistála v jezeru, zůstaneme u jezera, což je vlastně kráter, kde se předpokládá, že dřív bylo jezero, takže se přistalo v tom kráteru, kde teda jako se, když vlastně pak jako pojedete na břeh, tak vlastně se dá jako předpokládat, že projedete spoustu vrstvama a můžete vlastně jako nějak se odhadnout, dávám to hodně dát, bez krátce. Takže vlastně takhle, jak ta sonda pojede k tomu břehu, tak vlastně v každý nějaký tý vrstvě odebere vzorky a vlastně vykadí je za sebe v podstatě. No, takže samozřejmě to mají nějaký lokátory, takže až tam někdo někdy, někde přiletí, tak ty vzorky si vlastně bude moc pozbírat a až tehdy je budeme moc dopravit na zem a vlastně prozkoumat. Takže do té doby vlastně tam budou jenom ležet a budou čekat a my to máme nahraný. No jak říkal, jak píše Dilhat 23, ano, je to fascinující, že
tamhle ten over sophisticated metoda dodání vzorku, že tam fakt skutečně má přistát nějaká další sonda, která bude mít mini raketky, no. Do těch mini raketek si vloží tyhle ty vzorečky a ty poletí nahoru. A to není, samozřejmě, jestli si myslíte, jakože ta mini raketka bude dostatečně silná, aby vystartovala z Marsu a pak letěla k Zemi, tak to byste byli hodně naivní, takové řízení úplně schopni nejsme. Ale naopak, na orbitě to má ještě zachytit orbiter, a ten to má vlastní přehodit a poslat. Mně to přijde jako úplně zvrácený, teda popravdě. Jako já chápu, že nemůžete jen tak jako z povrchu něco sebrat a prostě to vystřelit prostě k Zemi, protože atmosféra, protože gravitace, protože spoustu dalších vlivů. Ten výpočet by byl složitý a potřebovali byste na to daleko víc energie, už na tom přistávacím modu a to je jedno. Prostě je to složitý, takže chápu, nicméně i tenhle plán mi přijde hodně uf. Já stejně si říkám, my jsme jako tak daleko, že snad jako takhle, vzhledem, když vím, kdy to má být, kdy je to plánovaný, že by to mohlo být, tak mi normálně reálnější přijde, že vezmeš Starship to s těma prvníma lidma, no mé, ty ti to tam pozbírají. Ne, že to je jako časově reálnější dřív, jako podle těch plánů, kdyby tohle měli uskutečňovat. Ano, normálně. Přiznám se, že mě to také napadlo, jakože nakonec jo, si stejně myslím, že to... Že tam ano. Prostě přijdou SpaceX nauti, pozbírají to do baťohu a odnesou to zpátky. No. Proč to jako neskloubit, že jo? Že ne, protože opravdu ty plány, když se proto má jako letět, protože tady se bavíme o tom, že myslím, že mají navrhnutý, jak by měl vypadat ten sběrač, ale vůbec jako není vymyšlený, jak by to mělo fungovat jako dál. Tudíž fakt opravdu jako technologicky i časově reálnější mi prostě přijde tohle. Prostě vyjedete ze Starshipy ve svý Tesle a seberete to a prostě poletíte s tím domů. Takže sice to je dobře, v Tesle asi ne, ale nicméně je to reálnější. Prostě jako reálně je to blíž a proveditelnější než to ten jejich návrh toho sebrání, vystřelení na orbitu, následně sebrání na orbitě a následně poslání domů. Takové jako myslíš, hele, podle mě já si stejně myslím, že to v podstatě tuhletu metodu navrhli jenom proto, že věděli, že už na Perseverance nebude možnost nějaký větší analýzy, protože samozřejmě Perseverance má spektroskopy, kterýma bude nějaký vzorky analyzovat. Takže to je v plánu. Ale konkrétně tyhle ty vzorky jsou zamýšlené jako časové kapsle. Ze dvou důvodů. Protože oni ví, že SpaceX a všichni a Čína a všichni chtějí boostovat tenhle k Marsu. Takže i vlastně ten předchozí neúspěšný pokus odebrat vzorek je součástí plánu odebrat prázdný vzorky, jinými slovy atmosféru Marsu. Protože až tam přiletí lidi a začnou tam dělat nějaký capiny. Ano, tak se vlastně ten Mars ovlivní. A hypoteticky, kdyby třeba bylo něco ve vzduchu, nebo i to množství plynů, i ten čistý poměr plynů na Marsu, než ho začneme obývat, tak některé kapsle budou skutečně, řekl bych, vzduchotěsné, ale jako, spíš jako Marso vzduchotěsné, takže v tom je takový jako hodně řídký vzduch. Marso těsné, no. A takže vlastně NASA v prvním pokusu vrtat úspěšně odebrala atmosféru, což byl stejně i plán. A nyní už odebrala i vzorky, což... Takhle se mimochodem ve vědě dělá jako z neúspěšného pokusu úspěšný. Prostě změníte zadání a je to úspěch. No, tak to tak je. Hele, jako... Víš jak, já taky zkoumám nějaký materiály a zkoumám, jak se ty materiály třeba mění v čase a po nějakém ovlivnění. A když se změní, tak mohu velmi nadšeně publikovat, jak se změní a že známe ty mechanismy změny. A když se nezmění... Tak můžeme velmi nadšeně publikovat, jak se nezměnili a jak jsou vlastně odolné. Ano. No a já tady mimochodem zopakuju, protože vlastně tohle téma jste řešili třeba z Horty, že jo? Tam jste řešili ten neúspěšný pokus, když tady byla. A já jsem vám psal do chatu samozřejmě jednu věc a já ji tady zopakuju nahlas, využiju té možnosti a řeknu Nuke the Mars. A jo, jako ty už myslíš, jako až potom, ne? Ne teď, když tam Perseverance. Já myslím dopředu. Aha. Takže já jsem, vy jste na to nějak narazili, takže já jsem jenom zastánce atomovek na Mars. Protože stejně tady máme, tak co s nima? Jako, tak prostě let's terraform. Pojďme se na to vrhnout. Jo. Jako, ne. Ano, je to cesta, ptám se já, je dobrá. Na druhou stranu, a samozřejmě argument, a
A nebylo by to reaktivní? A no to je odpověď. Jako na Marsu, kde je už všechno. Na Marsu, no. Kde jako doslova byste vzali jako kámen do ruky a rozpustilo by vám to ruku, tak si myslím, jako, že ta úroveň té radiace na tom povrchu už by asi jako za stolik, jako za takový rozdíl by to nebyl. Ale z dlouhodobého hlediska, jako, tak počkej, tak, ale jaké jsou alternativy? No, alternativy jsou zahřívání s pomocí velkého množství zrcadel na orbitě. Ano, nákladný, dál. No, počkej, no, aby bylo jasno, ten Nuke the Mars, on to jako úplně dlouhodobě taky nepomůže. Jasně, no. Jde totiž o to, že na Marsu máte málo vody, zjevně, málo kyslíku dýchatelného a prostě obecně máte málo atmosféry. A nemáte ochranu proti kosmickému záření vlivem toho magnetického pole, které Země má, protože má aktivní rotující jádro. Mars ho také trošičku má, je tam změřeno, není to úplná nula, ale je to slabý. Co znamená, a ty dvě věci jsou do ruku v ruce. Protože nemá to stínění, tak pravděpodobně, což je vlastně ta první stará teorie, to kosmické záření nebo ten kosmický vítr je silnější na Marze a odvál tu atmosféru. Na druhou stranu, co jsme vlastně měli jako novinku asi před dvěma měsícema, se jeden z modelů naznačoval, že ta pravděpodobně ta voda z Marsu neodfoukla se právě jenom kosmickým větrem, ale možná 99% té vody je v krustě Marsu, vázaný na horniny, nebo nerosty, abych tak řekl správně. Horty mě zajisté opraví. No a jako ano, tohle by se dalo dostat nějak do ovzduší. A na naší Zemi to funguje způsobem, že máme sopečnou činnost, která zase ty nerosty jako roztaví a právě díky sopečné činnosti máme recyklaci vodního cyklu na naší Zemi. Jinak by byl problém, ale prostě Mars sopečnou činnost nemá a jak řekl Ilu, tak co kdybychom místo sopečné činnosti to nukovali? No jo, ale ona je sopečná činnost a ten jako ten výdej těch přetavených hornin versus jako to, že se to přetaví při tom jednom výbuchu. Tak ono ještě tam se operuje hlavně tím, že jako ono by to nebylo tak jako úplně házet jako atomovky na povrch Marsu a tam to nechat bouchat. Ono je to spíš o tom je nechat bouchat nad atmosférou. Aby si tím vytvářel jakoby umělý slunce. Jo? A čímž pádem by si neměl povrch víc zaneřáděný radiací a zároveň by si mohl takhle jako regulovat tu teplotu. Jo, ty myslíš čistě jako ano. Radiační ohřev. Hele, já tady ano. Upřímně, já si myslím, že co se týká efektivity, tak mně vlastně se nelíbila ani ty nukes na povrchu, že by to ani nestačilo a jestli by nestačilo nukes na povrchu, tak nukes na orbitě už nebude stačit jako vůbec. No tak asi ne s tím, co máme, kdyby jako všechny země se vzdali svého arzenálu, ale zase na druhou stranu, co s tím, tak je tady toho dost. Tak... A Edison 93 píše, že by se muselo nastartovat jádro planety, jasně, aby se vytvořilo elektromagnetické pole. Na druhou stranu, hele, zase co se týče elektromagnetického pole, já tak jako nechci znít úplně naivně, ale já si jako dovedu představit neustále zlepšování naší elektrotechniky a zhušťování energie do baterie a do všeho. A dovedu, hele, já jako nevidím úplně jako nereálný technicky. Ne samozřejmě jo, ale třeba do nevím, 200 let umělý elektromagnetický štít vytvořený dostatečně silnými družicemi nebo pozemními družicemi. V podstatě neměli bychom kompletně terraformovaný Mars, ale měli bychom prostě klasické bydlení v domech, a které by byly kryty silným elektromagnetickým polem. Že ono zase není taký problém v tom žít. Je takhle. No tak jako to je takhle. Varianta, se kterou se počítá teď, je bydlení pod zemí. Že? No jasně. Musí se zavrtat pod zem, což jako proč vychází jako velice dobrý koncept. Prostě jeskyní to začalo, jeskyní to skončí. A další varianta jsou právě habitaty, že? Které by byly odolné právě vůči radiaci. A to je asi jako teď jediný, co se dá, že jo. Asi nikdo nebudeme čekat takový to, že si tam jedna základna udělá skleník a vznikne z toho atmosféra, kterou pak budou moc dýchat a určitě tím nereferuju na jeden sci-fi film. A
leje, takže to se asi nestane, ale nicméně tahle ta možnost tam je, no, se hold zatím bydlet pod zemí a uvidí se, co dál tam. Nicméně tento odebraný vzorek nás posune zase třeba blíž k tomu. A protože se nás dívá 3D Milan, tak ano, i 3D tisk na Marsu se také plánuje, takže 3D Milane, neboj, všichni s tebou počítají, protože ty tvoje tisky jsou fakt úžasný a jenom tě tam musíme dopravit a upravit ti správně tiskárnu, aby Mars mohl být obýván. Ale uvidíme. Hele, a tvůj osobní tip, bude první Američan nebo Číňan? A, jako člověk na Marsu. Nebo spíš si typuješ, že první bude pes. Já si myslím, že dneska už takhle asi nepůjdeme jako přes zvířata, že jo. Že, jakoby, na co bys tam posílal psa? Jo, no, jako... Abys mohl tvrdit, Laika dobila jako první zvíře, orbitální prostor. No, tak jakoby v té době to dávalo smysl, že jo, že pošleš nejdřív zvíře. Přece jenom, jo, že jako, abys viděl, co jakoby udělá pak sestup i vliv toho vesmíru na jakoby živého tvora. To asi jako dávalo smysl, ale tak zase v dnešní době my tak nějak jako víme, co je na tom povrchu, že jaký jsou tam podmínky, takže na co trápit zvíře, to už tam rovnou počne člověka a hotovo. A jinak, ale do chatu ještě pro Milana házím odkaz, podívej se na to. Byla právě soutěž, NASA pořádala soutěž právě o vlastně koncept toho habitatu a vlastně tady to vyhrál tenhle ten 3D tisk takovýho vajíčka právě z té kukuřice, vlastně směs jakoby kukuřice a vlastně materiálu, který najdete na Marsu normálně. Takže vlastně to bylo, jak jsem mluvil předtím, že vlastně stačí, že si tam přivezete kukuřici a v podstatě můžete stavět. Hele, počkej. Ano. Proč je na tom tiskarském stroji nápis Virginia Tech? Že by to vyhrál přímo moje bývalá univerzita? Že by? Jako nechci machrovat, přátelé, ale na Virginia Tech jsem loňský rok študoval a také jsem tam začal streamovat. Takže no, go Hookies, Virginia Tech, tak to jsem rád, to jsem zase něco minul. No, ale teda je, při té soutěži selhali, teda, ono jim ten, ono, nebo jakoby, ta demonstrace selhala, ono jim to tam, když už byli skoro u konce, tak se jim jakoby to zbortilo, nebo jakoby, že ono to začalo tisknout špatně, a oni doporučuji se na to fakt podívat, protože bylo zajímavé, že oni fakt měli nasimulované podmínky, že jako třeba lidský zásah do toho tisku rovná se body dolů, protože že jo, na Marsu tam ty roboti a tyhle ty věci budou první bez lidí, takže žádná údržba nebude možná, aby to bylo teda samostatný, aby to bylo autonomní. A právě oni do toho museli udělat lidský zásah. Oni tam museli narovnat, protože ta jedna vrstva se jim prostě udělala špatně. Ale i přesto to vlastně vyhráli, protože ten koncept byl nejlepší. Takže dobře, že jsem to udělat, je to zajímavý a Milanovi se to bude líbit. A jak říká SIDF, ano, toho psa bychom tam poslali, aby napřed vyhrabal tu jeskyni pro budoucí obyvatele, takže s tím naprosto jsou. To bude geneticky zmanipulovaný pes a Masterboy Bohemia, a to není vůbec špatná otázka, protože to je taková jako standardní úvaha, jestliže v Martinovi pěstovat brambory v té hlíně a není plná toxických látek radiace. Ano, na Marsu skutečně jako je ta radiace, ale... jako já sám nevím, jak moc jsou ozářený ty jako jednotlivé nerosty, já bych spíš předpokládal, že se jedná o radiaci z kosmického prostoru, která jako je okamžitá a ne úplně o dlouhodobé, protože když máte radiaci, která jako má nějaký efekt, tak tam musí být ty rozpady, prostě, aby z toho vznikalo gamma, a to vzniká především, když máte reaktivní materiál a ne jako jenom ozářený objekty, to by musely být ozářeny jako velmi intenzivně. To zase no, tak... Zase ale můžeš brát v potaz, že ten Mars je takhle osařovaný. Jako jo, hele, já očekávám, jako že ano, radiace těch narostů by byla, no. Ale ne úplně masivní, jako třeba nevím, jako třeba to standardní hadry z Černobylu. To je jedna věc. A no, jasně, co se týče ty toxiny, tak ty toxiny právě že ne. Protože víš, co jsou většinou toxiny? Toxiny jsou složitější uhlovodíky a těžké kovy. A kdyby jsme našli složitější uhlovodíky a těžký kovy na Marsu, tak to je hodně dobrý. Ve skutečnosti tam jsou velmi jednoduchý nerosty. A to, že si v tom pěstovali ty brambory,
Hele, ty vlastně nepotřebuješ zemi k pěstování rostlin. Proto existují přece, jak se tomu říká, hydroponie. A další věci, že se to v podstatě pěstuje jenom vzduch a voda, nebo v nějakých gelech. A dáváš tomu, co to potřebuje a nic víc. No. Jako jediný důvod... Že vlastně ta hlína je, pěstování v hlíně, si představte, že ta hlína je v podstatě akorát jenom médium, který tomu dodává ty živiny. Bo jako jo, že to, ta jenom obsahuje to, co ta kytka potřebuje. Jasně. A nebo teda ne, záleží na tom, kde jste. A pak tam nevypěstujete nic. Nicméně v té hlíně jsou jenom jakoby ty věci, co ta rostlina potřebuje. Proto opravdu, když se podíváte na takový ty moderní skleníky, tak zjistíte, že třeba tam už jako vyloženě se jede jenom na tom, že ta rostlina dostane a jako vyloženě třeba i skrz jako injekci, jenom prostě to, co potřebuje, ani kapičku navíc, ani kapičku míň. A hlína jako vůbec. Na to se nejede. Takže... Tak. Takže to byl náš Mars a zase jsme krásně odjeli od tématu sbírání vzorku.